Cože se děje? Ty mi se dá, že dohořívá oheň. Počkej, napijeme se moje čisté vody. Mám výborná záležitost. A kolik máme zbyt? A 6 hodin, to nebude stačit do večera. Počkej, tady tohle ještě pořád. Aha, jasně, vidím, tohle se ještě přepaluje. Rozumím, no nic, tak teda nazbíráme z našeho přístřešku trošku toho dřeva, zatopíme, no a jdeme zase spát, protože sakra práce, dámy a pánové, zítra. Zítra na nás čeká teda velký den. Tak hurá, do postele. Dámy a pánové, přeju krásný dobrý den. Dneska se podíváme na hru Blight. Čeká nás dneska velká výprava, protože podíváme se nejdříve na to, jak se změnila naše základna. Máme tady teda samozřejmě naši kovárnu, kde v tuhle chvíli máme teda tin ore, máme tady další tin ore a sandstone na broušení a pak nějaké řebíky. Přesunul jsem veškerou hlínu tady, takže sranda už v base není. Místo toho tady ze zadní strany jsem postavil takový malinkatý přístřešek, ve kterém nám nebude pršet na dřevo a budeme tady mít suché dřevo pro případy nouze a tady mám kameny, ze kterých jednoho neudělám podlahu, ale na to budu potřebovat lopatu. Oheň nám dohořel, máme tady samozřejmě ale přetavenou vodu, takže já jenom vezmu a přeliju ji tady. Tak, zbytek si vypijeme, protože sakra práce, noc byla dlouhá a já mám poměrně žízeň. No a dneska se podíváme na koželužnictví, protože to je taková velice zajímavá věc. My budeme potřebovat spoustu kůže, abychom udělali třeba nádoby na to, abychom se dostali na velkou vzdálenost, protože to je právě to, co bych chtěl tady zdůraznit, že budeme dělat. My se musíme dostat do bažiny. Já jsem teda testoval s kompasem, chodil jsem, myslím si, že jsme vážně tady, což znamená, že my se budeme muset vydat do bažiny a cesta do bažiny bude dlouhá. Budeme muset jít buď to tady, anebo budeme muset jít buď to tady. V obou případech budeme muset sebou táhnout, budeme muset být časně ráno, budeme muset být spolu hodně vody, no prostě nebude to úplně easy. Tady je navíc velké město. Vypadá jako hlavní město, možná půjdeme spíš do téhle. Uvidíme, ale budeme potřebovat něco, v čem si přeneseme vodu, budeme potřebovat nějaké jídlo, které nám vydrží na další dobu a musíme být totálně připraveni, protože to bude vážně pain. A právě proto budeme potřebovat kůži. A když se bavíme o kůži, tak já jsem jednu tady spatřil, ale ještě není připravená. A tady máme tuhle kouzelnou kůži. Samozřejmě by bylo mnohem lepší sehnat nějakou kůži, která, řekněme si na rovinu, stojí za řeč. Třeba z nějakého kojota, nebo z vlka, což je náš nový nepřítel, kterého tady máme, který se nebojí ohně. Což je velice, velice nepříjemné, my si musíme dát velký pozor, protože v tuhle chvíli se nemáme jak bránit a nejsem si jistý, jestli by mě tady nějaký vlk teda neporazil. Maso tady necháme, protože je velice znečištěné 12% a my už si opravdu nemůžeme dovolit ani ně. Takže bereme tuhle kůži a jdeme se teda připravit. No a jak se budeme připravovat? V první řadě budeme potřebovat postavit, tady to vidíme, soaking basin. To bude velice důležité. A na ten budeme potřebovat teda hřebíky, my máme, a budeme potřebovat 10 krátkých prken, takže si vezmeme naši krásnou věrnou pilu, se kterou tady spím, ale ono to je z toho důvodu, že já nechci, ať mi na ní prší, víte co, ona je bronzová, nevím, jestli by mi to, tady mi možná napsalo, že bude bronzová, ne, nevypadá to, že to bude rezavět, ale to nevadí, takže vezmeme si sekirku, teda chtěl jsem říct si pilu, a zkusíme si teda nařezat nějaké ty prkna, jak kdybychom startovali nějaký starý jeep. Fajn, takže z jednoho logu máme celkem 4 prkna, vidím. OK. By the way, za starých časů, dámy a pánové, kdy se stavili hrady, tak se samozřejmě neřezalo. Ono se dělalo tak, že si dělali dřevěné klíny a víceméně se to štípalo a pak se to jako nějak, dalo by se říct, dodělávalo. Protože pily byly drahé, že jo, jako v podobně. Takže tohle je super systém, že můžeme být super prkna. No a my se uděláme soaking basin, do kterého hádám, vezmeme tu kůži a necháme ji tam chviličku fungovat a poté ji budeme koželuhovat a vytvoříme si jakožto samotný ledr. O můj bože, dámy a pánové, jakou já mám zábavu s touhle hrou, to je taková neuvěřitelná sranda. V tuhle chvíli teda máme, to jsme potřebovali, 8 a 4, takže si uděláme soaking basin. Počká se, jsme ještě ty hřebíky, které jsou tady v naší krabici štěstí. Kde uděláme naši koželužnou stanici, co myslíte? Abych to chtěl udělat někde na rovince. Můžeme jsme to udělat tady? Ok, cool, to vypadá fajn. Takže ještě jednou, soaking basin a uděláme to teda zde a budeme teda soukovat damage, ne, basin, jsem chtěl říct, abych to hrozně rád udělal, tady ta tráva mi trošku v tom překáží. Takže plásneme to sem, o můj bože, ta tráva mi trošku v tom vadí. Nevadí, nicméně postavíme tuhle srandu, kterou teda potřebujeme, což znamená tady a tady a následně tady. A potřebuji kladivo. A nebo malý kámen, skvělý. Malý kámen mám. Já tady jenom Martu vrátím, teda chtěl jsem říct si pilu, ona nemá jméno, neboj se. Vezmeme si tady kámen a půjdeme se podívat sem. My jsme si měli udělat teda i ty další základní nástroje, což znamená kladivo, nějakou lopatu. Sekirku, protože ta moje je sice pořád dobrá, ona je jaká, je to ocelová? Ta je ocelová, no, ale to mám teda jakože vážně strach, že to úplně nevydrží už moc dlouho. Protože v tuhle chvíli se mi začíná doslova rozpadat pod rukama, používám ji často. Tada, a ta tráva se nám dokonce uklidila výborně. Takže a teďka musíme je naplnit vodou a potom přidat sůl. Aha,
Takže budeme solit, což naštěstí není zas takový složitý proces. Jak říkám, připravili jsme si tady oheň, aby jsme mohli bez problému kdekoliv, respektive dřevo. Koukám, že to dřevo jsme se tady moc nepřipravili, už je skoro všechno pryč. Mám tady nějakou sůl? Nemám, ona se mi... Já jsem uvařil z něho toho králíka, sakra práce, nevadí. Uděláme teda tohle, zapálíme, převaříme a půjdeme nasbírat nějaké pampelišky, abychom si mohli udělat teda sůl. Naštěstí si jsou tady všude hojně zastoupeny. A pozbíráme se jich dost, abychom si udělali hodně soli. Lehl si právě ten vlk na toho mrtvého králíka. Leží ten vlk na tom mrtvém králíkovi. Ono sežral! To byl můj králík! OK, nemají animaci jídla, jenom mají animaci lehnutí. V pohodě. Takže dámy a pánové, nazbíral jsem si nějaké fakt čonky dřevo. Nicméně to nasekáme až za chviličku. V tuhle chvíli mám teda hotovou vodu, já se s dovolením hodně napiju. Zbytek vody bych přelil sem, ale máme aktuálně dost, kolik je tam aktuálně? 226, tak to pak uděláme nějaký čaj. To uděláme nějaký čajíček, z toho nebudeme plýtvat čerstvou vodu a uděláme si teda sůl, která se dělá velmi jednoduše, pozbíral jsem randál pampelišek, mám jich celkem skoro 80. Bude to teda 22 minut a máme 204 tohodle, 22 minut je dost, takže já beru svého věrného kamaráda Kamene a jdu terorizovat místní obyvatelstvo králíčku. No přesně, tam s tebou chceme jít, pane králíček, dobrá práce. Dočnul naštěstí. Proč si ten kámen se rozbil? Zachránil ho tady místní kojot, ale to nevadí. Takže máme sůl, to bude pro zatím teda stačit a... Přichystáme se teda na přípravu, což znamená, že přidáme sůl. Ještě potřebujeme tu vodu. Kolik budeme potřebovat vody zhruba? Kolik to bude vyžadovat? Fill basin with water first. To neříká, kolik potřebuje vody. OK, připravíme si teda plnou. Máme naštěstí čisté vody. Říkali čisté vody? Budeme plýtvat na tohle čistou vodu, když to čistá voda možná být nemusí? Zkusíme dát špinavou vodu nejdříve. Ona je to trošku radiační voda. Ale uvidíme. Co mi na to řekneš, hro? Můžeme tam dát vodu. Počkej, já nejdříve nebudu dávat sůl, dáme nejdříve vodu. Vylijem to tam. 4% river water. Já nevím, jestli ta říční voda je horší nebo ne, ale zdá se, že funguje, takže se vezmeme větší nádobu. Což znamená, vezmeme si tady tenhle clay pot, který je teďka celkem plný, zbytek se napijem, no nedá se nic dělat. Tak, přelijem. Výborně. A když tady naliju zbytek téhle vody, co se stane? Nevrč na mě, já si tady liju vodu. Tak počkej, já to teda zkusím zkombinovat vodu obecně. Tak, pane králíček, bacha, tam je kojot, tam je... tak jo, no, to je jak nějakého animáku. Fajn. Tak, tohle už znovu nedělám. Tohle trvalo prokletě dlouho. A teď tedy, máme teda normální vodu a potable water mixer, fajn. Teďka teda dáme sůl. 4% roztok soli, kolik je ideální? Kolik potřebuje? Počkej, já mám tady, jenom abyste rozuměli, já mám tady kůži, která je teda jako trošku nevhodná. Protože je doslova úplně rozpadlá, 12% kondice, takže možná to bude ideální kandidát, abychom vyzkoušeli, jak tohle funguje. Což znamená, když tady řachnem tohle, tak vypadá to, že to má 41% efficiency, takže budeme potřebovat trošku více soli, než aktuálně máme. Ale už tohle nám dalo teda 40%, takže my budeme potřebovat na plnou záležitost, budeme potřebovat asi půl kila? Půl kila soli, což je hodně mrtvých pampelišek teda. Nice, to máme jednoho adepta. A to bude náš druhý koželuch. Samozřejmě v tuhle chvíli to budou teda tři kůže, které budou relativně čerstvé, takže by to mělo stačit, nevím, jestli nám to bude stačit, abychom si udělali, já nevím, rukavici jednu. Ale pořád je to dost a samozřejmě si vezmeme tuk, pomocí kterého můžeme dělat řadu věcí, mimo jiné i pochodně, které si myslím, jakožto přenosný oheň by znělo dobře. Jak říkám, jídlo tady teda pomůže, maso tady musíme nechávat a je to z toho důvodu, že my ho neumíme očistit nějak. A v tuhle chvíli vlastně jediný způsob, jak můžeme snížit příjem toho blightu, který nám dělá ze života úplné peklo, je tak, že nebudeme jíst cokoliv, co je nakažené. Tak, necháme vařit další hromadu soli, no a podíváme se na to, jak to tady vypadá. Počkej, tady nějaký bordel. To se mi vůbec nelíbí, co se tady stalo a máme teda 88 připraveno. A vypadá to, že bude zbývat teda 16 minut a to bude hotovo. Nicméně následně to musíme roztáhnout na takzvaném tanning frame. Dobrá, tak zpíváme, co je tanning frame. Budeme potřebovat nějaké tyčky a nějaké provazy. OK, to mělo být easy. To postavíme přímo rovnou sem a já doufám, že to je na více použití. Takže to řakneme teda tady a jdeme stavět. Totiž, abyste rozuměli ten hlavní důvod, proč já jsem se rozhodl dělat kůži. Samozřejmě je z toho důvodu, že ta hra mi to říká, ale problém je v tom, že v tuhle chvíli budeme muset zabít nějakého kojota.
jsou hrozbou, jsou ale zdrojem hromady kůže, hromady masa, nejspíš i hromady tuku. A králíci už nám teda stačit nebudou. To znamená, podíváme se, co dokážeme vytvořit z králíčího masa, respektive z králíčí kůže. No a pak tohle využijeme na to, abychom si vyrobili nástroje, pomocí kterých budeme moct ulovit nějakého normálního vlka. Já nevím, jestli budeme moct sehnat nějaký prak nebo něco takového, ale doufám, že to bude stačit, protože já jsem totálně ready. Tak, tohle mělo být teda hotovo, je to teda připraveno a vypořilo se to poměrně rychle, to je zajímavé. A to je teda treated. OK, ale to nemá teďka ty své staty, dobře. A je to teda mokré, což znamená, že já když to hodím teda sem, tak by se to mělo začít natahovat a schne to a bude to trvat teda 4 hodiny. Přidáme, rozpustíme 16% salt mixture, no a teďka nám to vyschne a uděláme teda tohle. Kdyby se resetovala ta kondice, tak bych byl super happy. Nicméně tohle bude celkem dlouhý proces, takže já jdu připravit tyhle srandy a uvidíme, co z toho bude. OK, tak jsem stvořil věci. Dámy a pánové, naše základna se nám opět trošku rozrostla. Hrál jsem dost za kamerou, aby jsme se posunuli, neptal, hra umí být místy trošku pomalá a mám aktuálně svoji vlastní bronzovou sekiru, která je výrazně lepší než ta naše ocelová. Hádám, že to je tím, že ta ocelová už je úplně stupená, ona je to vlastně taková tyčka železná, nevadí. Nicméně máme štít a máme železnou bronzovou sekiru, pomocí které se můžeme bránit, velmi efektivně musím říct. Což si možná můžeme ukázat tady rovnou, no proč ne? Ten soubojový systém je velmi základní, naším cílem je dát nepřátelům hodně damage. Nekrajejte mi do těch misek! Tak, dějte se na tak, ten štít dává dobrý blok. A naši vlkodlaci, kteří tady na nás útočí, upřímně nedávají zas tak velký damage. Něčak tady kňuče, co pak to tady kňučánkuje někdo? No co pak, no to tady někdo kňučánkuje, no a so dead! Chtěl jsem říct, že jsem tady alfa samcem v tuhle chvíli já a i přesto, že mi vlkodlaci dali poměrně velký damage, tak byli dva a já jsem se ani pomalu nebránil, jenom jsem utočil. Dobrou zprávou je, že jsme na tohle připraveni. Uvařil jsem si čaj, který mi zvýší regeneraci životu, takže ho vypijeme úplně celý. Tak, hezky. Máme ho v krásné takové té mističce, ne mističce, takovém to koženém baku, pomocí kterého my můžeme velmi jednoduše schovávat tekutiny a nezmizí nám. Taky jsem si udělal teda jednu mističku tady, ale ta se vypařila očividně. Nicméně, co je důležité, že máme teďka buff, který mi zvyšuje regeneraci, ale buff, který mě taky zároveň unavuje, regenerace nepřichází jen tak. Nicméně, my teďka máme hromadu kůže, kterou můžeme využít. Já jsem si přesolil svoji vaničku a to není žádný eufemismus, to je prostě fakt. Aktuálně jsem tam dal moc soli, nemám jak to udělat, prostě to nepůjde úplně 100% dobře. Tady tohle už se nám teda vysušilo, takže já to tady nechám. A v aktuálním případě teda připravujeme kojotí kůži, já už jsem pár kojotů zabil, no a my tady hnedka teda nahodíme několik dalších s dovolením. Samozřejmě si vezmeme i tuk, já to s dovolením pro účely videa trošku zrychlím, ale co my můžeme nyní dělat, můžeme si vzít i maso, protože vlčí maso, to jsou kojoti. Toho je hromada masa, které my teda můžeme spotřebovat a tak samozřejmě můžeme vzít i teda ty střeva a celé tady tohle kojotisko spotřebujeme. Jenomže problém je v tom, že to maso je z 41% infikované, což kdybych teďka snědl, tak dostanu plus 24 blightu. A to jsem si jistý, že bych umřel. Samozřejmě bych to jedl syrové, jo, ale to nevadí. Nicméně, já jsem na něco přišel a přišel jsem na to díky vám a sekci komentářů, protože já se s tímhle umím poprat. Fajn, oba dva vlky máme teda zpracované, za chviličku teda zmizí, hádám. To, co my teda máme k dispozici, je vlčí maso, které my můžeme překraftit pomocí kamene a udělat z toho teda ground meat, anebo z toho můžeme udělat stripes of meat, hádám, že to se potom půjde přesně tak, tohle bude moc potom lépe vyudit. Nicméně já si s dovolení vezmu svého kamaráda malého kamene, který je, výborně, zrovna jsem to začal ukládat, který někde tady určitě bude. Mimochodem začal jsem dělat podlahu, co na ně říkáte, pěkná šéfe, co? A rozsekáme to na mleté maso, které v tuhle chvíli teda bude opět neúplně, mi se rozpadl kámen, neúplně optimální, ale pořád to bude lepší. My když se podíváme, potřebuji se na nějaké kladivo, prostě tyhle kameny, to je trošku takové neideální. Takže ještě jednou, tohle maso, které dostaneme, nám dá plus 16 poisonu. Tyhle další kámen se rozpadl, co to je za tuhé maso, to je jak ve školní jídelně. Jdeme to teda ještě jednou, je to na jedno použití? Není, ok, byly to nějaké slabé kameny. Tak, máme spoustu masa, ale fakt hodně masa. A vy si říkáte, OK, ale stejně to nemůžeš říct, to je plus 15, plus 16, jak se proti tomu chceš postavit? Haha! Připravíme si teda párečky. Uděláme si střívka. Vezmeme si tuk a uděláme si spoustu párků. Sebereme tady zvířecí tuk, který tady máme.
dáme si kraftit a můžeme udělat slovy D-E-S-E-D párků. 10 párků, které dámy a pánové přidávají poměrně do zídla. A samozřejmě nejsou uvařené, takže teďka aktuálně ne, ale přidají. Ale jsou taky strašně jedovaté. Poison jako prase. Ale tohle je tolik jídla, že nám to vystačí na spoustu času. A teďka, co my s tím? Další kojoti, ale já nechci další kojoti. Já zapálím tady svůj oheň, ono je to přejde za chviličku, já tady s dovolením dodělám své párečky. Kojoti se bojí ohně, vlci ne, na to bacha. To je rozuzlení, které není úplně to nejpříjemnější. Nicméně, máme tady hromadu párků, většinu z nich jsem musel naházet na zem. Takže já tady udělám jenom takový drobný pořádek. A pozbíráme ty raw sausages. Tak. 36% kontaminace. Dost blbý, ale to nevadí. My si teďka vezmeme tady tohle, vezmeme si tady ty párečky, vezmeme si tady tyhle párečky a necháme si pes. Bude to trvat hodinu, tolik dřeva nemám, nicméně jsme připraveni. Mám tady, nemám, já jsem všechno spotřeboval, všechno dřevo, je to možné? Tak, přehodili jsme tady nějaké maso a já tady jenom dám další ty kůže vlčí. Můžu dát dvě na sebe? Nemůžu, to musí to být jenom jedna. OK, jsem zvědavý, co s těmhle vlčí doděláme. Aktuálně to nedělá se dost rychle, protože nemáme dobrý poměr soli, je to příliš mnoho soli, takže, ale to se nedá nic dělat. No a tady už máme teda hotovou kůži, kterou můžeme vzít, a to znamená, že tady tuhle králičí můžeme nechat sušit. Bude to chviličku trvat, 5 hodin, ale to nevadí. A teďka, zatím, co se nám smaží naše párečky, skočíme do lesa a najdeme něco, co je pro nás velmi důležité. A to jsou pampelišky. A budeme jich potřebovat hodně. Spoustu pampelišek, budu jak nějaká krásná víla, která si z toho chce uplést korunu, ale já s toho udělám něco mnohem lepšího. Vlastně teoreticky z toho korunu upletu, já se stanu králem. Tak už nám dochází náš čaj, náš healovací poťák, takže si budeme muset udělat nový. Protože tohle nás bude healovat jenom 45 minut, to myslím, že nás nevýhluje do full, ale to nevadí, takže si nazbíráme i další kytičky. Párečky se nám uvařily a co my teďka si uděláme? Vezmeme si je sem, vezmeme si oba kruci ty párky, hodíme na zem, nevadí. A stejně nemůžeme jíst. Dá nám to plus 16 jídla hodně, ale plus 5 blightu. Takže co my teď uděláme? Uděláme si sůl. Hodně soli. A vy si říkáte, Stero, proč sůl? Protože když se podíváme na náš quest, tak nám tenhle cápek řekl. OK. Že aby jsme se dostali do bažiny, budeme potřebovat bergamont a nějaký leatherbags, jasně, aby jsme mohli přetransovat blablabla, repelent, ale abychom si mohli udělat remedy proti tomu blightu, tak potřebujeme 4 mochomůrky, 1 ženšen a 20 gramů soli na každých 50 ml čisté vody. Celou dobu jsme to měli před očima. Já jsem jenom skipl text a dívejte, jak to dopadlo. Takže já si odskočím do lesa najít nějaké mochomůrky s dovolením. Máme teda sůl a teď tedy vezmeme a uděláme něco neuvěřitelného. Takže, ještě jednou to zjedeme. Máme potřebujeme 4 houby a 1 kořen. Já mám celkem 24 hub, což znamená 6. 6x můžu udělat tady tohle, takže budu potřebovat 6x ženšen, ten mám. Určitě. To jsme sbírali randál, takže potřebujeme 6, ne 7, ale 6, 8, 4, 2, 6, easy peasy. Takhle to máme správně. Kolik soli? 20 gramů soli, takže 120 gramů soli budeme potřebovat. 120 gramů soli, přesně, tady nějaké lístečky zahodíme. No a budeme potřebovat teďka 6x 50 ml vody, co znamená 300 ml vody, což je škoda, protože tady tohle má kapacitu 200, ale to nevadí, ale budeme potřebovat čistou vodu, takže to naměříme úplně přesně, ať to máme úplně 100% imunní. Vezmeme si tady mističku, vezmeme si teda tohle a dáme si to naplnit doplna, výborně. Tak, nalijeme se. To je 200 ml čisté vody, výborně. A teďka potřebujeme polovinu toho. Takže já to prostě kliknu a zhruba v půlce to nějak přeruším. Kolik tady máme? Kde to je? Tady, v ruce. 105, ok, to myslím, že bude muset stačit. Tak, máme přesně 300 ml vody. Pryč s tímhle blbostí. Vezmeme tohle, dáme to sem. Tady už nějaká miska je, to mě nezajímá. To dáme sem, máme teda čistou vodu. A teďka dáme 26 muchom. Počkej, to se nepůjde steknout. Do prčic! Tak to budu muset udělat jenom 5x. Takže potřebujeme, ok, o jeden méně tohodle, takhle, a budeme potřebovat teda trošku méně soli, no dobře, já to tady teda naklikám, ale teda vůbec se mi to nelíbí. Tak, ideál, a výsledkem je flat. Což znamená, že to asi není úplně nic moc, ale mělo by to být ok. Co bychom ubrali jeden ženšen? Watery. Co bychom přidali jeden ženšen? Co bychom přidali trošku soli? Ok, vypadá to, že to nic moc nemění.
Dobrá, bude se vařit hodinu, to je úplně jedno. Dámy a pánové, skvělou věcí je, že jestli mě ten týpek nenapálil, že prostě jo, smíchej, mochomůrky, sůl, jo, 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 to je nějaký blbej prank. Nicméně, jestli tohle skutečně bude fungovat, tak jsme se opravdu dostali do neuvěřitelné fáze v téhle hře, kde jsme nesmrtelní, doslova. Když se umíme udělat, když všechny tyhle bary umíme manažovat, ať už je to spánek, energie, blight, jídlo, životy, a dokonce můžeme normálně existovat a zanedlouho se nám udělá první vlčí kůže a z těch budeme dělat, hádám, nějaký super další gír. Takže teďka musíme hodinu počkat, no a já jdu teda vzít naši krásnou sekerku, která je superová, a jdeme si připravit nějaké to dřevo. Takže já jsem tady začal stavět krásný plot, protože zvířat se tady pohybuje čím dál tím více, moc rád bych to celé tady zadělal. Já nevím, jestli se ve hře dá už něco farmařit, ale jsem si jistý, že v následujících updatech určitě něco přibude, takže tohle se nám bude určitě hodit. Uděláme si takovou malinkatou plot, ať se prostě nemusíme bát tady žít. Za chvilku máme hotovou první kojotí kůži, za 5 minut, to jsem velice zvědavý, jak to bude vypadat, no a dámy a pánové, věřte tomu nebo ne, máme hotovou i tady tuhle věc, a to je polívčička, která vypadá, že mi dá teda jídlo, dá mi vodu a hlavně mi sníží blight 0,5 za vteřinu, ale zároveň mě to dost zraní, což si myslím, že by mohlo být celkem nebezpečné. Takže já vypiju jenom polovinu z tohohle. Ano, vypadá to, že tohle je velice bolestivá polívčička. Abych se zregeneroval, tak to bude horší, ale blightu máme 19. A ten mi aktuálně dělá to, že všechno se mi zhoršuje. 20% více hladu, 20% více žízně, ale klesá to! A už mám blightu jenom 18. Oh, já tomu nemůžu uvěřit, my jsme to skutečně, dámy a pánové, dokázali. Oh my god, tak to je absolutně fenomenální. Tak to je up, oh, už jenom 17, já tomu nemůžu uvěřit, oh god, víte, jak jsem říkal, že postavíme ten plot, oh, už to, možná ho postavíme, tak ale, hoši, vole, já jsem si teďka na polivčičku, která mě zraňuje, tak jenom běžte, jenom běžte, máme tady spoustu práce, dámy a pánové, nicméně ten buff, který máme na sobě, bude to dát ještě 24 minut a už teďka nám ubral vlastně, já myslím, že za chviličku budeme úplně zdraví, počkáme. No a právě mi dropl debuff z toho, že už nemám dost velký blight, že mi to nesnižuje nic a že jsem úplně zdravý. Oh, neuvěřitelné, takže jakož to vítězství si dám párek, dám si ten párek, který mi zase zvedne ten blight, ale je to normální jídlo, masité, které jsem ulovil, které mi doplní hromadu těchto věcí, ale i přesto, ale ne, mám blight 10%, to bude v pohodě. Už máme čajíček, který mě v tom vyléčí, takže jsme to dokázali. Dámy a pánové, máme tady taky jednu věc, kterou ještě uděláme, a to je vlčí kůže, kterou tady necháme natahovat, ať začne schnout, bude to trvat 7 hodin, můj bože, ale jsem zvědavý, co z tohohle bude moct vykraftit. Já musím dostavit plot, taky si budeme muset očividně udělat i nějakou velkou misku, ve které budeme vařit hodně čaje na healování, protože sundávat ten blight poměrně náročný proces, ale v tuhle chvíli jsme přežili. A v tuhle chvíli máme všechno, co jsme potřebovali. Dámy a pánové, já doufám, že se vám videa na tuhle hru líbí, mě neuvěřitelně baví a bavila, je to fakt super. Neskutečně se těším na jakékoliv další updaty, které do téhle hry přijdou, protože si myslím, že je tady obrovský potenciál, už jenom třeba v rámci farmaření. Takže doufám, že se vám to líbilo. Pokud máte zájem o další videa, nechci slibovat, že další ještě video bude, protože uvidíme, co tady budeme moct dělat. Nicméně je tady ještě jedna věc, kterou bychom mohli zkusit, a to je vysloveně metalurgy, jakožto kování oceli. A to si myslím, že by mohlo být zajímavé. Takže dejte mi vědět, já budu číst zase všechny komentáře. Děkuji, mějte se krásně a zatím čus.